Ahoj přátelé, kamarádi, zdravím vás u dalšího videa. Toto video rozdělím na dvě části. Nejprve vám ukážu, co se u nás děje, jaký jsou u nás postupy, a pak vám ukážu, nebo pak vám spíš řeknu, co nás čeká. Tak, první věc vám ukážu je, že praskla mě sračka. Prvně jsem si rozhodl, že ji vyvařím, takže jsem si vyříznul tabuli plechu, chtěl jsem to obvařit. Ale vařil jsem to elektrodou a bohužel ta naše elektroda stojí za... No, však víte. A takže to dopadlo bídně. Takže, tato sračka půjde do šrotu. Tady je teda původní držák. A ten teda zůstane zachovaný, jenom ho přetřu černou a bude to dobrý. Půjdeme do garáže a řekneme si, co nás čeká dál. Takže, Pepík. Takže, jak můžete vidět, Pepino makal, jo, je opravdu strašně zašpiněnej, ale dával jsem na ně nějaký řetězy, jen tak prostě pro sebe, protože se mi to líbí, když je traktor ověšen řetězama. Mám na něm už jeden podkovičku, vím, že ji mám vzhůru nohama, ale mám to takhle schválně, protože se mi to takhle líbí. A je to podkova z koníka z Valacha Vlíka, to je kůň mé přítelkyně. No, tady teda můžete vidět babetku, 207, karkulku, ta už je teda plně připravená, umytá, naleštěná a ta pojede na sraz do Nových Hradů a bude jí sedlat moje přítelkyně. Já budu letos opět sedlat Pepína v novém vzhledu, teď ho půjdu umýt a budu dělat nějaký dotěrky, protože jsem ještě dovařoval nějaký sváry, protože mě furt praskaly, takže to můžete vidět. Mám i rám z obou dvou stran, prostě tam jsem vařil, takže je to prostě... No prostě není tam barva, takže to budu přetřít, aby to bylo prostě hezký, aspoň na oko. Tady pod sračkou, jo, to jsem prostě čekal, kam se dostane voda, tam to prostě bude reznout. Takže prostě tak. Jo, dneska jsem ještě teda zpravoval hadici vody spodní, protože tam mě tekla, takže jsem ji vyměnil. Včera ještě jsme s bráchou zpravovali brzdy, protože nám na jednom kole teklo prasátko, to už je vyměněný a už to brzdí. No a jinak Pepino se těší dobré kondičce. Ještě jsme přišli na pár věcí a to je to, že jsme neměli u karburátoru zapojený. No, teď to nebude vidět asi. Jo, to je ten hezlik. Elektromagnetický spínač nebo elektromagnetická jehla. A nedržel nám prostě perfektně volnoběh, furt byl ten volnoběh takovej houpavej. Teď už volnoběh krásně drží a jsem s tím spokojený. Výfuk zatím zůstal takovej, jaký je, samozřejmě přijde předělat, ale to až časem, teď na to není už čas. Takže zatím nechám takhle, sraz s tím odjedu a pak po sraze to zase rozhodím a celý výfuk překopu. No, takže to by bylo to, co se u nás děje. Jo, a ještě vám ukážu, brácha asi letos na sraz bude sedlat favorita, staré kolo veterána v původní barvě, jenom vidlice je přestříkávaná už od původního majitele, takže asi ho možná uvidíte na sraze taky, ten bude postavený u mýho Pepína. No, a když už teda mluvím o sraze, tak vás teda tímto videem zvu rovnou na sraz v Nových Hradech, který se bude konat tuto sobotu, to je 9. července od 9 hodin ráno. My už tam teda na tu 9. budeme, spíš před 9. Budeme tam já, můj brácha, moje přítelkyně a určitě tam bude už i pan Vašek Hála a Lukáš, nevím teda letos s čím přijede, normálně jezdil s Aviema, uvidíme s čím přijede, letos zatím nevíme, nikdo z nás neví, čím letos pojede, takže se máte na co těšit. Takže ještě jednou pro zopakování. 9. července, sobota od 9 hodin ráno na sportovním hřišti v Nových Hradech. No a abych teda pokračoval, tak tady ještě nová sračka. Ta mě přijela dneska. Jsem za to strašně rád, že mám hodný kamarády, který ji měl ve stodole na nějakém starém stroji, takže ji sundá, přivezl. Já se do ní teď pustím, obrousím si ji. Předělám ji na držák a dneska ji ještě nalakuju, takže už ji dneska bude nalakovaná a předělána na traktoru, takže to se máte ještě na co těšit, to možná tam pak ještě hodím rychlej vstup, jak to vypadá. No a já se dopustit do dotírání, nějaký ještě ladění tam mám na tom přichystaný, takže se máte na co těšit.
Moc vám všem děkuju za shlédnutí, za lajky i za komentáře na předchozích videích. Děláte mi tím hroznou radost. A pokud se vám chce, tak můžete video i sdílet. Zazvoňte na zvoneček, ať vám neuteče další videa. No a budu se na vás těšit u dalšího videa. Zatím ahoj. Tak, jak jsem vám slíbil, tak dodatek k tomuto videu, k pozvánce vlastně na sraz do Nových hradů, jsem slíbil, že udělám dodatek, jak to vypadá, když už tam máme novou sračku. Takže se můžete podívat, nová sračka je na tvrdo předělaná, mám z toho strašnou radost, povedlo se to, jo, sračka teda už je trošku odrbaná, teď ji půjdu natřít, půjdu dělat ty dotěrky, jak jsem vám ukazoval na rámu, jo, můžete se podívat, posunul jsem ji i trošku dozadu, takže když tam poprosím tě pojď zepředu, já si nasednu a ukážeme, jak to vypadá. Původně vlastně jsme měli problém s přehazováním nohy mezi volantem a sračkou, měl jsem tady strašně málo místa. Teď už krásně tady mám hafo místa, úplně v pohodince, sedím dál od volantu, jo, mám i pro ně příjemnější poses. Vyřazený mám, ukážeme si, jak běží motor, když máme zapojený ten elektromagnetický, tu elektromagnetickou jehlu. Plynu nemá tendenci se tak sbírat, ale to je proto, že ten motor je opravdu studený, takže jste opravdu viděli studený starty, nebo studený start, respektive jeden. A když se zahřeje, tak pak už tam ani reakce na plyn má pěknou z začátku, já ho vždycky nechám zahřát, takže jsem to protudoval, byť nechtěně, ale abyste prostě slyšeli, jak to zní. Už tam je i filtr, takže už je ten motor i daleko tiší, takže já před sobou nemám takový kravál a už je ten motor daleko tiší. Já to teď tady mám utažený, takže když se tam úplně nepodíváme. Ale to není ani vidět, no. Ale je tam, no. No je tam prostě škodovácký filtr, když si představíte takový ten velký filtr s tím plastovým koncem s takovým ocáskem. Tak jo, takže já vám děkuju za sledití. Těšte se na tento video, budu vydávat přibližně někdy v noci, takže si myslím, že vy ho budete mít tak ráno k ranní kávě. No a já se na vás budu těšit v Nových Hradech, ještě jednou teda 9. července sobota o 9 ráno. Budu se na vás těšit a další video, zatím ahoj.